Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu, tentokrát je to na Drone & Base. Můžete si všimnout, že tohle to není sběratelská edice. Tohle není ani normální edice. Tohle není ani počítačová hra, protože tohle to je technicky vzato mobilní hra. To asi dává smysl, protože mi tohle to bylo posláno, abych vlastně mohl mluvit o tom, že na Vodafone mistrovství České republiky v mobilních hrách bude tohle na Vodafone stánku dostupné. Je to totiž hra, kterou hrajete pomocí drona a mobilu. Já vám to ukážu, jak tohle to funguje, nebo co spíš obsahuje balení, to je taková ta hlavní věc. Takže můžu otevřít. A balení docela jednoduchý, obsahuje tenhle ten malinkatý droník. Tenhle ten malinkatý droník, který má vážně pár gramů. Kdyby tohle na mě naletělo, tak se snad ani jako nějak extrémně nebojím. Na tohle totiž funguje tak, že to vesele bliká a vesele to bliká zároveň to tady má nějaký infra světýlko, kterým je schopný střílet. Takže vy máte tady svýho droníka a ten stojí proti nějakému jinému droníku a střílí to po sobě. To se samozřejmě ovládá skrz mobil. Já vám teď zatím ukážu teda, co dál obsahuje balení. Balení samozřejmě obsahuje dál nabíjecí micro USB kabel. A jinak tady vlastně základnu, dronová základna, která sama o sobě má, jak se zdá, dvě baterky. To je docela dobrý, já jsem právě, jako můj jeden z největších problémů s celým tímhletím konceptem byl ten, že se mi zdá, že, no, vím, jak fungují drony, já vím, že prostě nevydrží zase až tak dlouho ve vzduchu, jak jsem si říkal, že pokud je tam jedna baterka, jak se hnedka vytlučou. Takže dobrý, že tady dali dvě baterky a jak se zdá, podle návodu, tak to tady je nějaká stanice, kdy vlastně v té stanici ta baterka je tady v nenabíjecí, jenom v uskladnění a tady se dává do nabíjecí polohy. Takže vlastně to má i dvě nabíjecí části, takže nabíjecí stanice funguje takhle. Takhle vlastně ideálně a zároveň tady vlastně to slouží jako přistávací báze. Chtěl bych vidět frajera, který dokáže takhle přistát přesně, to by mě zajímalo, jestli je vůbec možný. V tomhletom případě. Jinak balení dál obsahuje ještě tady tyhlety nějaký zelený a červený. Předpokládám, a teďka to je vyloženě, že hádám, tak je jedno, že je ze předu a jedno, že je ze zadu. To je choose the bumper color. Tak si člověk má zvolit, co to je, že mně přišlo logický, aby člověk, když to poletí, tak poznal, jestli to je tím směrem nebo tím směrem. Ale ono, bohužel, tady to nemá právě takhle tuhletu část. No, já jsem teda nainstaloval aplikaci, takže můžu to tam hodit a můžeme vyzkoušet, co se bude dít. Já to tady schválně teda dám takhle, vložím baterku, což snad bude docela jednoduchý proces. Jo, překvapivě jednoduchý proces, já jsem teďka měl strach, že se roztočí, dobrý, že se roztočí vrtulky a hnedka mě to ořeže. Takže já to tady dám na základnu, což vy vidíte v jiné verzi, ale schválně. A zapnu aplikaci. A připojím to a všechny tyhle ty blbosti, takže tady bude asi střih. Ovládání teda funguje na bázi Bluetooth, takže to má aspoň tu výhodu, že vám to nebude blokovat Wi-Fi s internetem, takže vám furt lidi budou psát, není to krásný. A teďka právě probíhá nějaký update firmwareu, takže jsem zvědavý, až proběhne. Takže důležitá to věc, aby všechno bylo správně naupdatovaný. Jinak samozřejmě Vodafone mistrovství České republiky v mobilních hrách bude teďka v pátek až v neděli, což znamená 10. až 12. 11. je důležitý, protože mám svátek, takže mi nezapomeňte přijít popřát. Já tam budu celou tuhle tu dobu. Budeme tam dělat spoustu věcí, hlavně kvůli projektu Je to v tobě. A schválně tady jenom zapnu game. A samozřejmě budu s váma hrát Clash Royale, protože to mě poslední dobou baví asi nejvíc. A tady jsou nějaký tutoriálové věci, takže můžu vám zkusím zlítnout. OK, jasný, všechno zvládám, neboj. Tohle bude úplně v pohodě. OK. Jo, funguje to. You crashed, try again. Souhlasím. Tohle bude chtít nacvičit. Ovládání je podle všeho pomocí náklonu mobilu, což není něco, co bych ideálně teda preferoval. Myslím si, že o normální ovládání by bylo ideálnější, ale hádám, že to je asi něco, na co se dá zvyknout. Možná v nastavení to tady bude nabízet.
Tak jsem se moc nezaměřil, ale každopádně přijďte teda na Vodafone mistrovství České republiky v mobilních hrách, abyste tam na stánku mohli vyzkoušet, případně si zabojovat, případně napálit do jiného drona, toho, kterýho zrovna budu ovládat já. Cokoliv takovýho. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.